Takže čau, já jsem Ondra Tetera a jezdím za Bubblery. Čau, já jsem Vojtěch Tetera, taky jezdím za Bubblery. Jsme dvojčata a jezdíme už spolu tak 2,5 roku. No, takže můj oblíbený trik je brief flip, což vlastně, že tečíme kolbičku přes hlavu. A můj oblíbený trik je vlastně finger whip, to je, že vlastně si chytnu ruku a bouknu do desky rukou. Lidi, jestli se vám víc líbí moje koloběžka, tak napište komentář číslo 1. A jestli se vám líbí jenom koloběžka, tak napište číslo 2. Hlasujte pro jedničku, hlasujte pro dvojku. Dobrý. No to nevyplá, já to vím, že ne.